úterý 25. září 2012 Ponton občanské sdružení realizuje takovou akci, která se jmenuje tento rok Bednění 2012. Tuto akci pořádáme za finanční spoluúčasti města Příbram a firmy Internet PB. Na dnešek máme velmi zajímavý program, který je vlastně zaměřený na hlavně výtvarnou část a potom na hudební část. To znamená, lidi, kteří dneska k nám přijdou, tak se můžou zúčastnit výtvarných aktivit, to znamená, máme malování na chodníky, máme výrobu sticker tagů, což je taková zajímavá výtvarná aktivita. A potom v hudební části tak máme takovou perličku, přijede k nám velmi uznávaný beatboxer, který se jmenuje Jaro Kosiga. Akci Bednění 2012 jsme se rozhodli uskutečnit z toho důvodu, že si myslíme, že pro mladí lidi, kteří spadají vlastně do naší cílové skupiny, tady v Příbrami úplně tak moc toho není, protože naše klientela má hodně specifický zájmy, ať už se týče třeba beatboxu a tak dále. Takže proto jsme se rozhodli jim uspořádat takovou akci, kde by se mohli jednak něco nového naučit a za druhý ukázat třeba, co umí oni. Takže si myslím, že v tomhle tato akce je hodně specifická. Zároveň vlastně s Bedním 2012 dneska probíhá den otevřených dveří, takže všichni, kdo mají zájem se dozvědět o tom, co je bedna, jaký má smysl, které děti sem chodí, proč a tak dále, tak mají možnost sem za náma přijít a zeptat se.